Dobrý večer. Tak my samozřejmě jsme věděli při tom lose, který máme. Samozřejmě jsem u sedmého mužstva, teď samozřejmě druhé mužstvo v tabulce, které má vynikající formu a samozřejmě jdeme na Spartu, takže jsme věděli, že je to doma hodně, hodně klíčový zápas pro nás. Podalše věděli jsme, že doma dokážeme hrát kvalitně a musím říct, že dneska jsme odehrali kvalitné utkání s kvalitným soupeřem. Dokonce jsme to dokázali v tom druhém počase hodně ubojovat a obě mužstva si samozřejmě nějaké šance vypracovali a nám se podarilo vlastně jednu šancu přeměnit jako z toho vlastně, která čo bylo vítězstvo samozřejmě pro nás. Udělali jsme samozřejmě nějaké změny, išli jsme do stavenia 4-3-3 so soupeřem, aby jsme mali lepšiu šírku zálohe a tam jsme dokázali velmi dobře pracovat, je hlavně trošku škoda, že pokud se samozřejmě singla dostala do šanci, tak veľa, ako bylo to po našich chybách někdy, to znamená buď ztrátou balonu nebo špatnou přihrávkou. Ale musím být spokojný. Dobře, děkuji. Poprosím o vaše dotazy. To jak jste postavil tu zálohu, jako ten vystřížený střed, tak ty kluci splnili to co bylo, kdybyste poprvé rozbíjeli tu Olomouce? Tak poprvé samozřejmě splnili to, co jsme chtěli. My jsme nechceli s Olomoucem, co by samozřejmě vyhovovalo. Olomouci hrát jakoby nahoru dolů, i když tam samozřejmě úseky byly. Jo, když jsme šli nahoru a zariskovali jsme, šli jsme s hodně hráčmi a pak došla špatná přihrávka a propadli jsme, museli jsme běžet 90 metrů zpátky. Jo, ale my jsme potřebovali samozřejmě hrát kompaktně tak, aby se to nezvrhlo v tom fotbale nahoru dolů, protože to Sigma samozřejmě vyhovuje, takže se nám podařilo průběhu celého zápasu podržet ten blok kompaktně v tom středně, ne nízko, ale v tom střednom pásme. Podalší samozřejmě jsou to traja hráči, kde to člověk v hlavě nosí, to znamená Kraťas, Honza Polák a Kejča. Kejča vlastně s nimi můžeme jako keby hrát v tom 4-3-3, aby hrali traja vedle sebe. A chydla nám můžou samozřejmě hrát výš, takže tím, že jsme zvolili těchto hráčů do tohto zápasu, tak jsme to rozostavení samozřejmě dokázali změnit, tím pádem vlastně té záložné radě. Protože Sigma odskakuje dvoma hráčmi do šírky, tak jsme dokázali samozřejmě s těmito hráčmi se posouvat, nemusela desítka tolik běhat. Jo, takže a byli jsme samozřejmě ty pětice jsme měli lepší to hřiště vlastně poskladané vlastně na ty průnikové přihrávky. Řezníčka jste nepustili ani do šance, vy jste před zápasem říkal, že ho nečekáte v sestavě, ale vypadalo, že jste na něho připravený dobře. Tak připravili jsme se samozřejmě, tak věděli jsme, že Řezniček má zdravotné problémy nějaký čas, protože žijeme v Olomouci, tak samozřejmě ty informace máme. Pak jsme věděli že už jakoby trénuje jako, ale musím to říct kupet novinám, mi trošku hrát to, že nevíme. No. Ale musím říct, že stopej hali vynikající zápas dneska a nebylo to pro nich jednoduché, protože Řezna samozřejmě je velmi nepříjemný hráč jako a vůbec celá Sigma je nepříjemná, je silná na baloně jako a byl to pro nás fakt hodně zložitý zápas. Byla zvýšená motivace u vás osobně teda? No ani ne, už řekl bych se to opakuje, samozřejmě tak jisto bylo na člověk trénoval Bohemku, Sigmu, Plzeň, Jihlavu. Ale už je to, řekl bych, norma a ty hráči jsou na té ploché a snažíme se samozřejmě být v klidu a řešit to od zápasu k zápasu. Ještě se tam vy jste minule na Bohemce nebyl spokojený úplně s Martinem Zyklem, co by podržel balony, to na Rusek splnil to, co jste. Musím říct, že mali jsme tam samozřejmě 3-4 otázníky až do pátku. Dopadku až ještě na Cíkovo ve čtvrtek jsme rotovali asi 4-5 hráčů. Poprvé samozřejmě nevěděli jsme přesně ještě, jak půjdeme a po druhé samozřejmě s tím, že potřebujeme být tvoríme mužstvo, tvoríme hráčů, jsme krátko pohromadě, takže potřebujeme samozřejmě rotovat jako kdyby za celými hráčmi pět na Cíkov. A pak jsem se rozhodl samozřejmě v pátek na tom jdu, protože vypadalo i v tom tréninku líp.
líp a musím říct, že to splnil, jo? Že Mamilo překvapil v tom zápase a odehrál velmi kvalitné utkání a paradoxně tím, že byl a byla to těžká práce na vrchu, tak kondičně to velmi dobře zvládl.